Jsem rád, že můžeme pojmout v prvním panelu jak pohled na světovou bezpečnost, jak pohled na americkou roli v měnícím se světě a měnící se bezpečnostní situaci, tak i pohled na Evropu a souvislosti. A zároveň také, že jsme schopni reflektovat již v prvním panelu téma Ruska a zároveň vliv Číny a všechny konsekvence. Modern warfare is overlaid today. The U.S. Department of Defense Joint Chiefs of Staff had charted the phases of warfare in the past. What is new is that our adversaries dominate the early phases and stay in phase zero. Phase zero is dominated, of course, by the cyberspace domain. Pro Čínu je Česká republika i celý středoevropský prostor velmi malý. My asi nejsme primárním cílem. My jsme prostředkem, jak se dostat dál do Evropské unie a jak v ní působit. Zatímco pro Ruskou federaci je Česká republika a Evropa jasným cílem. Ruská federace by chtěla, aby tento prostor se stal znovu jaksi svého ruského vlivu.